Takže nezdar lidi, vítám vás u svého dalšího videa epizolka a tentokrát je to za Fioru. A nehorázně mě to louko začíná srát, protože miluje se ten ping čím dá tím víc a víc. A děje se mi to na louku, už mě to fakt nebaví. A ani nevím, kdo bude na topu, ale asi podle jejich sestavy je Jesuo. Že tam nikdo nebude. Kdo tady není? Taky ne, kočíme sám. No, takže velko se mít. A jo, Jesuo. Už na něj budu maxovat Včko. Aší. Neodváží se opětovat útok. Počkej, že budu mít tyhle nějaký spely. Se ho bude mít ze začátku výhodu, a pak bude mít úplně smůlu. Co se děje? Nebo travu. Volá, nenech se zabít. Blázen. By ho zabil tyhle ten Jesuo, aby ho asi taky zabil pak. Pojď moc nevyšlo ten flash. Jak jsem zdravý, přidělají toho Warwicka nebo reworknou, protože říkali, že mohl chtějí udělat to, aby mohl mít lepší gengy už od začátku, už od jedničky, aby nemusel čekat tak na ultinu. Takže by měl mít něco, co říkali, tak by měl mít spell něco, já už nevím, jo, jmenuje se Madman, myslím, že je to jeden čemp z Lolka, nebo hrdina z Lolka, teda z Lolka, z Honka. A jeho kvéčko je, že se prostě takhle jako rychle přenese tam a zpátky, takže to říkali i oni, že by to měl asi. Nebo co to, tam blekotali. Tak jsem teda zvědavý. No. Ježiš. Připrav se.
Až budu mít očko, tak to bude jakože docela pohoda snad. Jej! No, trošku nevyšlo. Trošku očko upí pro toho Maxura. No. Já ho Maxu proti hodně čempům. Třeba proti Akali, když jsem proti ní hrál naposledy, to jsem myslím, že i točil. Tak tam se Maxova zvečko hodí, protože když vás hodí to kvečko svoje a pak se dá basic a aktivovat ho, tak vám to nedá žádný damage a jí to dá ten damage z toho večka, co to má dávat, takže je to strašně moc krutý. Takže jí to vyblokujete spell, anebo dva spely, když na vás dá nějaký ten. No, jeden spíš. Další spell už to neblokuje. Tak jo, ještě že mám ten teleport. Takže taky jsem se mohl šetřit a mohl jsem pak jít na bot, až to tam budou mít nějak jakože proto, tak co se dá dělat. Já pak maxuju Ečko, nebo jo Ečko, na attack speed. Že ten se pak hodí na pušování docela. Tak tohle mu to neblokne, očividně. Normální kvečko jo, ale když má jako ten vyrobent. Don. Přesně neměřovat něco s Donem. Bůl, bože můj. Musí být asi hodně nasranej. Když si to tak vezmete, že se prakticky zabil sám. Jakože Fiora je strašně strong, ale všichni říkají, že to je noob champ jako master. Co sami můžeme říct u týma, že to je noob champ a taky ho občas někdo zahraje. Mě prostě, jakože když musím mít něco na top, tak buď jdu Fioru. Nebo koho jsem to ještě chodil, Jaxe. Jaký takový ty parchanty. Yorick taky dobrý. Já si koupím to. Hydru. Pak možná Yumus Ghostblade. Infinite Call, pak bych mohl chytit tanky. Oj, to nemáš. To docela dost miluje na ty basicy. Jesso má výhodu ze začátku, no, protože... Ten.
na život a na smrt. Ježišmarja, minioni. To trošku propušnu tím mečkem. Kovná fiora je strong, jako prase. Kolik to dávám? 75%. O, ještě rychlost pohybu to zvýší. A ta rychlost pohybu se ještě jakože stakuje. Což je taky good. Oh, jej. To asi neblokne, co? Spojenec byl zabit. Jako... mají dobrý tým. Jakože dost dobrý damage, ale nemají žádný CTčka. Jako, Jayna Qčko. Jessu pak Qčko a Učko. Jenomže tím jako on nebere nic. Draven má Ečko, který za chvilku jakože stejně zmizí. A... Varvik má účko. Velkost taky něco. Vím, že problém je u nich, že jejich CCčka prostě nic pořádného nedělají. Náš Wukong, ten má vyhození všech. Trash má přitáhnutí v odhození, přihození, zeslouvování. Nic nemůžou udělat, když mám účko na, jakože zapnutý, takže... Já jsem na nějakou chvilku nesmrtelný. Počkej, až mi naběhne znovu kvěčko. Kolik to stojí z toho? Ale nebudu mít asi manu, no. Zdá, že jsem nějak posunul šet, ne. Nebo se mi to nezdá. Jo. Bolelo. Koupíme si Jumbo z cosplay. Chcípni prostě, nechce zabít od Wukonga, ne, nenech dát tomu hnipový asist. Jessu je pryč. Se zdrhnul.
Ostrá čepel, ostrá mysl. Nikdo se mi nevyrovná. Takže jsou zase znám. Byl damage teda. Tě se pořád snaží. Ty vole, tady ta už mě sere teda, nehorázně. Šup, honem, minioni, dělejte, honem, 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 honem. Drzí, poskoci. Jo, přesně, jste drzí. Začalo při životě pěkně ta džina, no. Pobíjte je. Běsnění. Váš tým zničil věž. Takový nevybroušený. Jak jde pomělo. Docela dovolujou tímhle jejich týmem. Co by se mi hodilo blučko zase? Nebo někdy spawn? Ty seš svině teda. Dead flash. To už musí dát zranou hoši. Ochu, seš mrtvý asi jenom. Tak aspoň sranda je, že jo. Neváhej. Redko. Tohle má být výzva. Ty jo, Matěle, je tam blučko. Nezastavit.
Ejjaj. Co jsi čudu? Trošku víc čudu. Ty krása, takový dimič. Tady vezmu zkratkou. Ješ. Už. Ostrá čepel, ostrá mysl. Připrav se na smrt. Dominance. Mikhailův tyglík. To jsou takový názvy některý, to jakože stojí za to. Tak nechci tě neříkat, ale jsi mrtvá. GG, easy. Tohle byla fakt easy hra. Ten Jetso byl totální trotl. Jako ten Warwick, kdyby mu aspoň chodil gengy, ale on byl idiot. Jako... jak na mě přišel hned ze začátku a flešnul se, jako kvůli tomu, aby na mě dal kvěčko a basic, tak trošku jsem se jako... debel, no. Každopádně jsem rád, že jste se na tento gameplay podívali, doufám, že vás to aspoň trošku bavilo. Bylo to, je to neplánovaně na Fioru, tu jsem vůbec nechtěl hrát, jakože už nějakou dobu, no, protože tady to... No, hraje se i v tom jungli nebo na midu, ale já ji hraju spíš na topu. Ale tak nikoho jiného jsem jít nechtělo proti Jessovi. Pak jedině Jax, ale toho jsem hrát nechtělo, tak jsem zkusil Fioru, no vyšlo to, takže paráda. Takže uvidíme se u dalšího videa, což bude nevím kdy, protože možná to bude ještě teď, tenhle týden. Ale mám problém, protože jaksi v pátek, no ve čtvrtek chci mít volno, protože je státní svátek. V pátek budu mít doma Marka, on mě pak odveze na to do školy, nebo spíš ke škole a pojedu do Chorvatska. Pak se vracím až další den v neděli, což je 18. No a hned v zápětí následující 3 dny jsem na praxích. Sice mám 14 dní praxe, ale budu pracovat 3 dny. Co se dá dělat? Třeba díl budu pracovat, uvidíme. Každopádně teď nebudu vědět, kdy co vydám, protože to mám docela nabitý. A nevím, jestli budu něco nahrávat, jako jestli budu hodně nahrávat přes praxe, protože v červnu budeme psát samý čtvrtletky slohovky a tohleto, jelikož budeme celý měsíc prakticky, celý květem prakticky pryč. Takže budeme mít docela záhu ve škole, no. Každopádně jsem rád, že jste se na tento gameplay podívali opět a uvidíme se u dalších videa, zatím zdar.